Dobrý den, jmenuji se Slávek, spoustu let dělám v oboru dveří a jsem mimo jiné i zaměřovací technik a já vám chci teďka říct ty nejčastější problémy, které řeším, když přijedu k zákazníkům zaměření. První a nejčastější chyba. Teď dveře neřeším, teďka řeším elektriku, budu to řešit až za půl roku, za rok. Dívejte se, nemusíte ty dveře kupovat hned, ale již na začátku hrubé stavby byste měli vědět, jaký typ dveří budete vlastně chtít. Pojďme se podívat na typy dveří. Máme tady dveře s obložkovou zárubní, mimochodem reverzní, to si za chvilku řekneme, anebo můžou být dveře skrytý. Co je důležitý, u těch skrytých zárubní, ty se montují ještě před dokončením vomítek, protože oni jsou součástí stěny. To znamená, že ještě předtím, než budete mít čistou podlahu, tak musí být ty zárubně namontovaný a začištěný, pokud samozřejmě si nechcete tu podlahu zašpinit. Teď co se týče těch reverzních dveří. Pojďme se podívat tady na tyto dveře. Tyto dveře lícují z pohledu chodby, ale otevírají se dovnitř do místnosti. To je taky velice důležitý, protože klasicky přijdou podlaháři, zeptají se, kam se ty dveře budou otevírat. Vy řeknete, že dovnitř do místnosti a oni vám udělají přechod podlahy tady v této části. To znamená, že ve chvíli, kdy já přijdu na zaměření, tak se budete rozhodovat mezi tím předělat zbytečně tu podlahu anebo udělat ty dveře, aby lícovaly z pohledu chodby. Třetí věc jsou samozřejmě rozměry. Tyto reverzní dveře oproti například skrytým anebo tady těmto klasickým obložkovým dveřím, které mají otevírání ven do chodby, mají odlišné potřebné rozměry pro přípravu. To znamená, že pokud začnete řešit dveře včas, tak si vyvarujete všem tady těm problémům. Pošlete nám projekt, my vám poradíme, vybereme společně typy dveří a vy budete mít v klidu půl roku, rok na to si to celé připravit.